Čau, čau, čau. Tak jsem opět tady, Viny. A jsem tam Vinix. No, tak v minulý video jsem vzal trochu hopem, nevysvětlil jsem pořádně, co to je za modpack, jaký tu jsou mody. No, ne, že bych je znal všechny, ale řekl bych, že tak polovinu si pamatuju a znám. Jsou tu například, co jsem koukal, tak IC, BC, no, co také PCK, Pam Harvester, Cheers, a on svým způsobem Big Reactors, Blood Magic, na ten se těším, ten neznám, ten jsem ještě nehrál. Solární panely, to je součást ICčka, Bibliocraft, Big Reactors, a je jich tu moc a moc a moc. Biomoplanety, botanie, a že máme co dělat na dlouhou dobu. No. A další věc, jo, dobrý, už jsem se bál, že tam je creeper. No ale další věc, co budu hrát, tak je LOLko, a s kamarádem jsme se domluvili, že bychom to vzali ve stylu jakoby tutoriálu. Vysvětlit, o co jde, co tam je, co se tam bude dělat, nebo ty postavy by se všechny vysvětlily, na jaký posty choděj, jak se stavěj, a vysvětloval by to převážně on. Já to hraju teprve chvilku, on už má nemálo zkušeností, a tak by to vysvětloval, a tak nějak, abych z toho chtěl udělat dlouhou sérii na všechny šampiony, který tam jsou. A že jich tam je hodně. Takových 60. No, to je zase, no, i když možná jo. A teď vůbec nevím, kolik jich tam je, ale je jich tam hromada. No. A jsem nad tím ještě přemýšlel a asi opravdu zatím budeme bydlet tady. Dle vašich rad a jsem kompletně stáhnul zvuk Minecraftu. Já osobně tam slyším jenom takový malý ťukání. A ještě to jsem se koukal z minulého videa, co jsem natáčel. A tak ještě zvednu brightness, abyste taky něco viděli. Lepší. Další věc je, že pokud v pozadí uslyšíte takový vrčení, tak to je z důvodu, že můj repráček, nebo chlazení notebooku, tak tam, nevím, se tam přímo vypadlo ložisko, nebo taková ta kulička v ložisku, nebo jestli to je nenamazáním, až dopadně to tam je slyšet. A tak nevím, jak to máte vy, ale doufám, že ne. Já, že budu mít chvilku, tak to nemažu. Poslední 2 dny, nebo teď nevím, kolik dní, jak nebyly videa, tak to bylo z důvodu, že jsme právě s kámošem natáčeli nějaký materiál pro tu novou sérii. Když nad tím tak přemýšlím, tak tady by mohla být stromová farma. Tady takhle, v zákulisí. Takhle by se to vysekalo. By se to udělala plocha. No, otázka budoucnosti. V dnešním díle bych chtěl začít těžit. Tady ty domečky tu asi nechám, tady si udělám nějaký schody,
abych měl přístup tady k tomu a tak nějak k té vesnici, abych ji chtěl opravit a dát dokupy. To nevím, jestli se mi to podaří, budu doufat, že jo. No, jo, ještě s tím mluvením. Co to je? Doufám, že to není plevel. Ale snad ne. Já mám plný inventář. Tak si sníme grab. Ups, to jsem nechtěl. Nesníme. Nic no, ono to tu přežije. Ale... Jo, ne, dneska se mi nedaří. Dneska je, když jsem normálně zajížděl s autem, tak mi dvakrát chcíplo. Nejsem na sebe hrdý. Jo. Máme dříví. Nemáme dříví. Máme tohle. Z toho se nedá nic dělat. Novinka. No tak. Já bych tu pokácal nějaký strom, ale oni jsou všechny takový ty moc vysoký a celý se mi teď kácet nechce. Co to je? Není to šiška? Tu bude šiška? Jo, to já jsem chtěl jít. Já se nechal tu truhlu. Tamhle nahoře někde. No tak se tam proto vyšplhám. Přeneseme si věci. On jich naštěstí není tolik. Z nějakého důvodu se mi tenhle modpack spouští hůř a hůř. Nevím, proč to tak je. Podle všeho by to mělo být v pohodě. Nevím no. A ještě zkusím 60 fps, bude to lepší. No. Má něco málo. Mrzí mě, že nevidím do dálky. Jo, aha. Abych se vsadil, že ta truhla je tamhle. Když ne? Kde je ta truhla? Víte, jakou myslím? V minulém díle byl právě nějak takhle nahoře. Tak já jsem buď blbej nebo navedený. Tam my bydlíme. Abych přísahal, že jsme minule šli tudy má. Nebo že by to bylo vážně tamhle? Tak, náš oblíbený baráček. Tady to si vezmu s sebou. Truhel není nikdy dost. Černá kytka. Z botanie. Potom budu muset zjistit, co to je trochu blíž a se na to potom podíváme. Každopádně, jak budou dlouhý videa, nevím. Co se týče renderování a tak dlouho to netrvá, trvá to chvilku a že svým způsobem bych mohl i hodinový videa úplně v pohodě natáčet. Prostor na disku sice moc nemám, nějakých 250 GB, ale z NeoTetera, ale postupně odstraňuji a přesouvám, co můžu do serveru. Dobrý. Já jsem zapomněl, když my máme crafting table tady vzadu. Tady se ho přenesu dopředu.
Tak kopej, nice. A ještě jednou bych chtěl moc poděkovat Milanovi 77cz. Do popisku potom hodím jeho odkaz na kanál. Za jeho podporu, omlouvám se. Vybitý telefon. A nejlepší je, že nemůžu ani najít nabíječku. Ona se prostě vypavila někam. Takže teď celý den jenom chodím a hledám nabíječku. Úžasný. Jo. No, tady jsme si koupili kousek BVčku, to potom, no, a kdo to dokupu aspoň. A sem potom hodím, nevím, on ten chisel a ty okresní bloky nejsou tak složitý. A i z relativně ošklivého bloku může udělat pěkný. Já že bych toho chtěl využít. Tamhle to bylo snad. Ne, jo. Tamhle. Někudy se musím dostat nahoru. Bych to chtěl využít a jednou postavit takovou vesnici, jako má Pedr. Co jsem koukal, tak ten používá snad jenom základní vanilu. A i tak je to pěkný. Já jsem dřív na jednom serveru, nekecete mi, že jsem zase daleko. Na jednom serveru měl taky podobnou vesničku. Trvalo to hrozně dlouho, než jsem to postavil, ale podařilo se. No, tak a další věc, že až plácnu, až budu mít 100 odběratelů, tak bych chtěl otevřít nějaký modovaný server. Asi na tady ten modpack. A asi bych, no, možná bych i použil tady tu mapu. Nebo prostě bych byl taky na tom serveru. Promiň, já nechtěl. A bychom tam mohli společně hrát. Viděl bych to na whitelist a bych tam pustil jenom lidi, co mají tady odběr. Tady to bylo. Teď mi celkem chybí příkazy z Minecraftových serverů, kde bych si vylez nahoru, vzal věci, napsal _back. Tak, takhle točku, abychom to znova našli. No a co tu můžu nechat? Houbičky tu můžu nechat. Oni jsou jiný? Ne, stejný. Tak jo. Dobře, houbičky si berem, tohle si berem. Tady to. To si vezmu. Pokud se nepletu, tak tady ten by se měl umět opravovat. Kope. Kdyby to bylo něco, co má vysokou... I to si asi ještě vezmu. Stoneovej, ten je jednoduchý. No, teď to tu asi nechám. Už mám to plno. Ještě si tu natěžím nějaký tady ten kámen. To bude práce, než se to tu všechno urovná, předělá. Je. Na jednu stránku těším se na to, a druhou stránku se netěším, to bude práce. To bude dílu. A chtěl bych
tu zkombinovat nápady, jako jsou v normální vanile, s módovanýma, jakoby módy, různý triky, vychytávky, chtěl bych si postavit sem tam nějakou epickou stavbu a no a prostě chtěl bych se tu prostě zařídit dle svého, žádný restarty, jako jsou na serverech, ale dotáhnout to prostě na maximum. Hele, Gobline, ty jsi mi minule utek. Ty máš zase jiný. A to jsi kde? Hej, kde jsi? A tam je Iron Gun. Ho tam hlídá. Já jenom doufám, že se tudyma dostanu domů. Zase telefon. No. Nikdo celý den nenapíše, nastane večer, nikdo není doma, já začnu nahrávat. A lidi už jenom píšou a píšou a píšou. To se bude hodit. Tady to, jestli dám do kupy, tak se bude taky hodit. Aby řekli pravdu, hrál jsem to snad jenom jednou. A nám tu chybějí bloky, jo, tady jsou. Search brick. Jo, já se rovnou vezmu tady dřevo. Uděláme si ještě truhly. Tak truhlu jednu. Teď se postavím zatím sem. A co mě napadlo, tak je to, že bychom tady mohli tady, že bych to trochu srovnal, udělal z toho jakoby kolo, a který by postupně vedlo dolů. A ještě dneska prozkoumáme tady ty jeskyně dole a možná něco vytěžíme. Ale já mám takhle narychlo, ono to tu je celkem velký. Není cesta tudyma? Jep, ale na mnoha směry. Co tady? A byl k pravdu, mluvit mě, ne, že by mě to přímo nebavilo. Jaha, to je dobrý. Tady bychom to mohli celý zadělat. A tady by mohl být vstup. To by nemuselo být špatný. Čzel. No a viděl bych to, že půjdu asi těžit. A je tom dílu. Já vím, že furt mluvím jenom o tom, co bude, co nebude, jak to bude. Ale prostě teďkonc i ty začátky jsou vždycky nudný. Jo, je tu mod Mindfactory. Viděl jsem něco? Jo, tady je. No tak teda i ty XP farmy, tady ty deep storage jsou úžasný. Úplně nekonečný prostor. Mistcraft. O tom jsem už tak dlouho neslyšel. Link modify. Pokud si pamatuju, tak v každé dimenzi byly takový domečky s těma papírama. To by mě zajímalo, jestli to furt zůstalo, nebo je to jiný. Co je tohle? Dobrý, opraveno. Co to bylo?
Jo, to. Tady na to bych se chtěl podívat, jak to funguje, protože už jsem to nemálokrát viděl. Ale prostě ještě jsem neměl možnost to vyzkoušet, protože to chvilku bylo, potom nebylo. Tady ten Towncraft, jestli je to ten novej, tak ten znám. Ale já bych si chtěl někdy vyzkoušet takový ten starý s těma trubkama. A jak jste to museli všechno zkoumat. Není to tohle? Ne. Taumium Gearbox. Tak to ani nevím, co to je. No, tak to se máme na co těšit. Já se nemůžu dočkat, až se na to všechno pustíme. Steve's Addons. Factory Label. Solar Jackpacky. Unique. Taky neznám. Tak to bude taky sranda. Říkám, máme se na co těšit. A co jsem si všimnul, tak celkem málo lidí natáčí tady ten modpack, nebo jo, je jich dost, ale když si to vezmete, tak jich je málo. Suit Piedestal. Ježišmarja. To je věcí. Jo, ono je už zase noc. To budou chodit monstra, to budu umírat. Jenom a to ovládáním nějak, nevím, nepřijde mi to jakoby, přijde mi to takový pomalejší. Ono jde, a možná tím jak nahrávám, ale procesor má 50%, což na to, jaký to je modpack, to je v celku dobrý. Nic. Ramky, ty budou horší. Tady to znám. Teda ty zmiz. Ale to tady to. Toto si budeme moct dělat se sendviče. Celý AEčko. Uděláme jenom, že se tam budou dělat sendviče a jídlo různý. Ale potom ve finále bychom i mohli. Ono to je jakoby už nejvíc výhodný. Nebo jak to změnili, tak to AEčko už není sranda. A takový práce s tím a to takovýho myšlení, co je potřeba. Z toho úplně bolí hlava. A že nic pro mě. Zombie, spadni do díry, spadni do díry, spadni do díry. Víc tam spadni. No víš, jak to jde. Hladná zombie. Že bychom ji ještě zatopili? Nebylo by to ale už týrání? Jo. No. Mně tak napadá, je to vůbec humánní zabíjet zombie? Ono na druhou stránku za to nemůžou, že mají hlad. To my taky máme hlad a jíme zvířata a tak dále. To jsou otázky. Já jak nejsem zvyklý mluvit jakoby sám, a to takový, než se vždycky rozmluvím. No, bude dlouho, než se rozmluvím tady. Ale doufám, že to bude co nejdřív. No, já jsem chtěl těžit, moc jsem toho nenatěžil. Já vím, budu muset hloubš. Jak já ty začátky nenávidím. Tak a dovidím na to, že si tu udělám místnost. Tady možná nějaký balk, nebo terásku. No. A teď babodák.
Si mohl udělat sekírku. Bez surovin to asi nic moc neuděláme. Ale když budu těžit, tak budu furt sticha, jak se znám. No a to jsem přemýšlel, že tady to video by mělo kolem, no, přes půl hodiny, těch 40 minut, 41 minut. Něco jako to minulý. To mělo taky tak nějak. Když máme tady to dřevo. Na ten nedošáhnu. Takhle. No. A celý městečko. Pojedu asi v takovémhle stylu. Nebo aspoň ten začátek. Protože stejně z koblu se mi stavět nechce, to je ošklivý. To je tady. Abych to mohl jít klidně takhle. Šup takhle nahoru. Jo. Já zase došáhnu. A výška asi... Kolik je tohle? 1, 2, 3, 4, no takhle. Potom to nebude až tak velký problém to změnit. Protože stejně se to bude dělat hrozně moc věcí. A já vím, že to je hrozný plejtvání dřevem. Ale mně se to prostě líbí. Tak. A strop. No, strop. Podlahu. No, ale strop bychom mohli udělat kamenej. Ještě, kdybych se trefil. A podlahu ze dřeva. Ono by to na ty začátky i stačilo. Teď si tu zůstaň. Jak na to tak koukám, tak já ani to kamene nemám moc. To je zlý. To je tak zlý. A když na tím tak přemýšlím, tak mám ještě ten čizl, který jsem chtěl využívat. A ono, pokud si pamatuju... Teď to se mi bude hodit. Neměl jsem já dva. Jo, tady byly. Ne. Ne, tady iron není. A tady taky není. Ale pokud si pamatuju, tak jsme nějaký těžili. Kde on je? No, kouzlo. Není. Pěkný. Zdí asi uděláme zatím takhle z kostek. Bude to nic moc bydlení, ale na začátek to stačit musí. Jednou si postavíme velkou vilu. Jenom nevím kdy, nevím z čeho a nevím jak. Taky bych to mohl udělat přes ten, jak jsou v BCčku, ten jakoby na to kopírování a stavění. A když bych jich v odscreenu postavil, udělal si plánek a potom třeba na nějaký to, když bychom překonali nějakou hranici odběratelů, tak bych to jenom tam dal, pustil a vy byste se mu mohli podívat. A to je, jak se má postavit vila. No, uvidím, nezní to špatně. Jo, a ještě ty servery, nebo ten server, na tady ten modpack asi při těch 100 odběratelů.
Není to málo, není to mnoho, já budu mít nějaký čas sehnat hosting a uvidím. Možná udělám nějaký nábor na adminy, až by tam hrálo trochu víc lidí, což snad bude dlouho trvat, a nebude to tak dlouhý, nebo a tak náročný. Zakej se. Ups. Nahrávám? Jo. Vše vypadá v pohodě. Mi to úplně probliklo. Tak proto se v celku bojím. A kdyby to měl člověk takhle kecat a potom se nic nenatočit, bych umřel. Jinak se ani moc nedívejte na můj styl stavění, ten je děsný. Podle mě jeden z nejhorších, jaký kdo má. A navíc, a jak já musím natáčet k tomu mluvit, nemůžu se na to pořádně soustředit, tak to je ještě horší. Doufám, že monstra nebudou nikam líst, kam nemají. Co to? Jsem se mu něco zasek. Jo, co jsem vydal tu informačku, tak jak tam nešli přidávat komentáře, tak to bylo z důvodu, že kvůli copyrightu. Nevím proč, ale copyright, co jsem porušil, tak ten tam nebyl na tu písničku. Nevím za co. Mi to blokli, ale mělo by to fungovat. Običky, promiňte. Si z vás udělám polívčičku. Mělo by to už fungovat. Takže jestli si to pamatuju správně, tak jsem se ptal, co byste chtěli, abych natáčel. Tak jestli se ozvete, napíšete koment s tím, podle vás, co bych měl natáčet, tak to natáčet budu. Teda, jestli si nevymyslíte nějakou bláznovinu, bych se ani nedivil, odlášť u některých. Takhle jednou napsal kamarád, jestli nechci natáčet úžasnou mapu. Nebo modpack, no, takže jo. No, nakonec si nespomenu na název, ale během půl hodiny jsem měl už úžasných nějakých 20 smrtí. Takže to bych ze začátku radši vynechal. Já jsem teďkonc v Minecraft, ne že bych ho dlouho nehrál, ale prostě moc mi nešel a spíš jsem hrál lolko, barfacey a podobně. Zatím není sklo. Tady potom hodím sklo. No a já si myslím, že by to šlo. Tady, jestli byla, tady, Nightor. Ten bych hodil někam do prostředka. Sakra. Dobrý. 3 takhle. Cca sem. A takhle nám to bude osvětlovat. Tady tu točku hodím sem. Tady by to chtěl ještě dodělat. To bych mohl udělat klidně takhle. Stejně, až to budu všechno celý zarovnávat, tak to bude ještě práce.
svým způsobem. Já vím, já se teď budu furt opakovat. No, sami to slyšíte. No. Já prostě nejsem to tolik výřečný jako ostatní. Já jsem právě ten klasický tichý typ, o kterém nikdo neví a většinou se ho lidi leknou s tím, co tu děláš, já tě neviděla, neviděli jsme tě a tak dále. A že takhle se úmyslně zviditelňovat je úplně to je mimo mě. No ale na druhou stránku aspoň se rozmluvím, nebudu tolik koktat a celá ta pusa se víc procvičí. Já vím, že bych si měl udělat lopatku. Mám tu i tu hlavu, dřevo tu mám, kámen, zde. To jsem tam přímo nechtěl dávat, tady to si vezmu, tady to si vezmu. To by snad mělo... Možná to stačí bude. Já vím, že tady to bylo potřeba. Tady to bylo potřeba. Tady to bylo potřeba. Navíc si už nepamatuju. Já bych ty pece mohl hodit sem. Takhle. A to odsud aspoň zmizí. Tady bude taková centrální vypíkárna. A tady to hodím takhle. Jo. To se bude hodit, to se bude ještě víc hodit a tady to se bude taky hodit. Začal bych asi tou lopatou, to je potřeba tyčka. Bych to tu mohl nechat. Jak se to vlastně dělalo? Takhle. Jo, nezapomněl jsem to ještě. Ještě... A když tak, i kdybych zýval nebo tak se omlouvám, jsem kapet nevyspalej, tu byl u mě kamarád a až do noci, nebo až do noci jsme bavili hry. A já si ji pojmenuju Minixka. Bych se mohl pozvat holku, by se jmenovala Vinixka, abychom tu hráli spolu. A to není špatný nápad. Akorát má to jeden maliký háček. Holka není. Není, utekla. Nebo se spíš ani nenašla. Takhle. Tady to asi zadělám. Takhle. Tak a tady bych s úpravama skončil, ještě bych vyměnil tady to. Ups, jsem tam skočil. Mám dřevo. Tak a je to. Nic moc. A kdybych to možná udělal takhle. Jakože to podpírá.
vyřešeno. Tamhle ten vršek, já vím, že se tam budou spavnovat. Tak už nebudou. Druhou bych hodil sem. Tak. Co tady? Já vím, že mi možná Milan, že to od ní budu poslouchat, že jsem mohl udělat ty, no ty, jak se tomu nadává, carpenter bloky, protože já mám dojem, že tu jsou, ne, nejsou, computer, tady carpenter blocks. Já vím, že on to rád používá, ale mně se, no, přijde mi to takový s nima stavět moc nadlouho, ale na druhou stranu možná, oni možná jo, a to zjednodušujou, ale mně to prostě nevyhovuje. Já si rád položím blok, potom na ty různý chodby nebo různý průlezy a nevím co všechno. A tam nebo kdybychom dělali pyramidu, tak bych to 100% použil, aby to bylo takový do špičky, tak jak má být. A ne kostkovaný. Jo, tady. Nebudu sundávat stěnu. No, ale tady to už máme hotový. Tady takhle. Nevypadá to zlé. Tady ten výhled, no ten si ještě doupravíme. No celkově ani na jednu stranu není pěkný výhled. No ale jednou se dostaneme nahoru. Jednou. Brzo. To už toho dvě moc nemáme. A udělám ještě nějaký truhly. Truhel není nikdy málo. Ne, nikdy dost. Jak se děláte? Chest. Jo, tripwire nemám. Možná. A že to dělat nebudeme. Spokojíme se. Abych to mohl udělat takhle. Mohl bych to vzít. Tak, to by šlo. Ale to ještě vyměním. Aby to nějak vypadalo. Jep, to by šlo. No, pěkný. Teď to bych ještě hodil takhle. Ale to už nechám. To až tak tolik nespěchá. Jo, jak se sem... Máme jeden vchod tamhle. Takže bych tady udělal... Počkej, to je creeper. Hej, creeper. Hey guys. A tebe se přijdu podívat. Jo, ty knížky. Materiál a já. Kde to bylo? Ne. Tady to ani neznám. To vím. Tady. Mosy. Jak se tomu říká? Mos. Je z těch her, jak je furt střídám, tak už nevím, co mačkat dřív. Tak jsme na 45 minutách. Postavili jsme si baráček. A já to teď asi ukončím.
že bych že bych dneska natočil ještě jeden díl. A že by vyšel jeden zítra a další pozítří. V překladu jeden v sobotu, druhý v neděli. A mohl bych ještě k tomu přidat nějakou online minihru. Nějakou takovou blbost. Nedělní blbost. No. Nebo ne. Dotáhneme to do hodiny. Sice nevím, co tu už budu dělat a říkat. Ale však vy si zvyknete a já taky. Ne. Tady to jsem chtěl. Já bych to měl mít, jo, tyčku už nemám. A pokud se nepletu, tak by tyčka měla jít udělat i takhle, ne? Jo. A co je všechno potřeba na klumpáč? Jo, to X-ko. Tady. Koble žádný. Ze dřeva se mi to opravdu dělat nechce. Ale mohl bych skopil tady. Jeden by měl stačit. Aspoň myslím. I když ono nepůjde takhle. Já vím, že mám skoro celou pec, ale bych musel ještě najít klej, písek a gravel. Odlej to. A to je moc dlouho a to se mi teď nechce dělat. Co jsem to chtěl? Jo, kámen. Kámen zde. Kámen zde. Jo, a to mi připomíná takový jeden vtípek, co jsem udělal na sestřinku. Tak jsem jí nalákal do koupelny před zrcadlo, aby se tam postavila, že chce jenom něco natočit. No a jenom tam se stoupla, jsem jí řekl, neboj se, nebude to bolet a nebudeš tam vidět. A plesk, měla vajíčko na hlavě. A potom, když se sprchovala, tak jsem jí tam hodil takovou, ne skleničku, ale no, na kafe hrnek mouky. A že potom po celém sprcháči bylo těsto. Jako neměla radost, chápala, že to je sranda. A konce, kdy jsem přemýšlel, že bych to dal na internet, a jsem mi to říkal, tak mi jenom říkala, že ne, že jestli to chci dávat na internet, takže to uděláme znova a ona se předtím aspoň namaluje. A tak z toho jsem umíral smíchy. Aspoň budeme mít co jíst. Sice tu z toho bude neskutečný bludiště. Nikdo se sem nedostane. Ale co? Tady. Kde ještě? Tady. Ne, doma ne. No ale já mám semínka. Carrot seed. Ale ani seed. Ne, dneska mi to už nemyslí. Kdo to je? Kámen, zde. A přemýšlím, že bych udělal ještě nějaký takovýhle vtípek na ní. A já čekám, jestli se mi to vrátí nějak. Nebo ne. Zatím postrádám jenom nabíječku k mobilu. A právě, že si nejsem jistý, jestli v tom má prsty. A já to ani nemám jak zjistit. A kde? Jo, tady je ta hlava. Já ji mám celou dobu u sebe, přitom ji hledám. Tady taky ne, tady. Tohle. To jo. Takhle. Dobrý. Jaká je? Jo, mining level iron. Mining speed 5. Phoenix
Minixo. Ne, já už jsem po dnešku tak hrozně unavený. Já si už ani nespomenu na ty ono, my, vy, oni. Víte, co myslím? Minixo. Jo, krumpáč. Minixův krumpáč. Jinak. Štístko. Štístko. Snad mi přinese štěstí. Vykopeš něco? Jo. Dobrý. Mně se to nechce celý obcházet. Tak si uděláme ještě branku a já půjdu na chviličku těžit jenom to, co je nahoře. Tohle vrátím, to si vezmu, tohle vrátím. Kartky si vezmu sebou, nechám tu tak 5, abych se je mohl potom vypěstovat. Ne. Takhle 32 si vezmu, půl staku. Nějaký bloky. A to je hrozně na tom za začátku, jak člověk nemá nic. Jo, za to máme hodně uhlí. Tak a ještě obětuju nějaký dříví. Toto ale blbě vyšlo. Ale to bude tak a něco toček, ne? Jep. Ještě... ještě branku si musíme udělat. Tak, jo, já se takhle, dobrý. Asi se tu sekirku měl možná nechat. Tak dobrý. A máme plnohodnotný baráček. To ukopu. Tak. Bylo by dobrý, kdybychom našli nějaký mossy stone, aby se nám mohla automaticky a sama operovat, nebo mohl operovat krumpáč. Víte, co myslím? Slyším villager. Tady je gravel, ten bude potřeba. No, ale jenom na tom začátku, potom už to bude, potom budeme mít tolik, až to pěkný nebude. V dalším díle bych začal bych to viděl na nějaký timelapse, že bych těžil. A v tom dalším asi pec, že bychom si postavili. Bude v celku základ. Není to až tak těžký na výrobu. A v podstatě všechno uvidíte v tom timelapsu. Já se tu natěžím tady to všechno možný. A doufám, že už tentokrát a ten zvuk bude lepší než jak u minulého videa. Jo a dejte mi vědět, co to intro. Milan říkal, že ho nemá, že to je na nic, že bez něj je mnohem spokojenější. Ale nevím, mně se líbí. Zatím jsem na něm žádnou chybu neshledal. Nevím, co proti němu má. Mně se líbí. A mít to budu, a se mi přestane líbit, tak se dám pryč asi. Tak koukám, tak jsem si udělal hodně špatný krumpáč. Není tam... Opravovací materiál kaktus.
Neviděl jste někdo, že? Někdo? Poušť? To byla hodně blbá volba. Příště bych si to měl líp přečíst. MB. Towncraft. Jo, tak ho nevykopu. Ale kvůlci jo. To jsem nechtěl. Teď to si budeme muset udělat. Teď to máme, teď to nebude problém. Budeme drtit a drtit a drtit. Výjemcel? To ani neznám. To je možná na tekutiny. Cache, to materiál. Takových věcí tady co se dá dělat. Kapacity. Tak jsem na 56 minutách. Tady to vytěžit, tady to vytěžit. No, půjdeme skočit asi do jiný díly zase. Protože takhle na začátku kopat se někam dolů, tak nemá smysl, protože a na to jsou potřeba nástroje. A iron se spavnuje až, se spavnuje převážně takhle vejš. Ale bych to tu mohl osvětlovat aspoň. Kdy? Toč. Ztratil jsem se. Aby tu nechám, ty myslíš, že zatím k ničemu. Tady se nikam nedostanu. Tady máme jenom slepice. Ovci. Kopr, ten je důležitý. Kopr a tin, z toho si můžeme udělat bronz. Apatej. Nebo apa. No, apatite. Apa, jak se to říká? Apatite. To je snad apapat. Ježišmarja, já to neřeknu. No to je jedno. Jo, ještě skočím sem. Neskočím. Já jsem skočil hodně blbě. Já to sem nechci dávat kvůli těm houbám. A takhle. No co říkám. No, houby vládnou světem. Je to potvrzený. Dobrý, to tam dostala. Houbičky. Ne, že bych měl s nimi nějakou zkušenost. To ne. Takový já nejsem. Jo, a my se už tam dostaneme jenom z druhé strany. Takže tady si ještě uděláme nějaký schody. Jo. To je paráda. Já se ani nedostanu domů. No, takže zítra bude timelapse asi a pozítří pec a ještě k něco přidám, no, ale zatím nevím co. Do ICčka se mi vydat nechce, do dalších modů taky ne, jednak nemám energii a nemám na to vůbec žádný materiál. Tak jo, papej. A když už jsem tu,
tak zneužiju tuhletu pec na takhle 3 kameny. Jestli nevíte proč, tak se to za chvilku dozvíte. Tohle si plejtovat nebudu. Někteří už možná tuší. Jeden stone. Pojď, již kousek ještě. Tak. Si to připravím už. Někteří z vás už asi vědí. Jo, já jsem na něco zapomněl. A že teď to uvidíte. Ne, moc já to udělat nechci. To je moc složitý. Tady. Greenstone. Je to tu. Tady je tohle. A to jsou úžasné věci. Akorát je jenom blbý, že se to laguje. Wooden. Ingot. Nevím, co to je, ale líbí se mi to. Computer Control Sheet Analyzer. Computer Craft. Ten jsem už dlouho neviděl. Takže v příštím dílu, jestli budou diamanty, tak si uděláme turtlu. Granger, to je na zabíjení monster. Ale tady není to, co jsem chtěl. Co pak já dělám špatně? Jo, je tady. Jenom já jsem slepej. Dřevíčko. Jedno kolečko stačí. Achievement. Takhle. To. Jup. Ne. Něco nám stále chybí. Tady už to bude. A máme náš první stroj. Hupí. To se umelu, než tam něco namelu. A ještě zjistíte, jak se dělá ta páčka. Ne. Takhle. Ne, takže by to byl styček. Asi jo. Jo, je to styček. A je. Jo, blbý. Jenom malý zásek. Dobrý. A máme stroj. První stroj. Rádoby. Dámy a přátelé. Tak. Už se to nachýlilo ke konci. A nastal čas to ukončit. Jsme na hodině a 3 minutách. Skoro 4. Takže já se s váma loučím. Odebírejte, lajkujte. Jestli máte nějakou připomínku, klidně to napište, já vám odpovím. A když tak se to pokusím vylepšit. Myslím si, že tady ten díl už byl daleko lepší než ten předchozí. Aspoň se to já myslím. Už jsem se trochu víc rozkecal. Ještě udržet takovou stálou řeč a něco zajímavého a prostě dodat tam tu energii, já vím. A doufám, že se to všechno vyrenderuje jak má. Jo, a je to všechno. No. Tak čau. A odebírejte, ať máme už server. Čau.